včasné ráno na návsi. Na obzoru osamělý člověk silně prožívá osudy mravenců, motýlů a brouků. V ambitu vzdáleného poutního kostela Panny Marie Bolestné obnoví reliéfy, z jejichž původního domova musí urychleně zmizet mimořádně hodnotná půda vysoké bonity. A to všechno spolu přirozeně souvisí. Krajina paměť. Tváří v tvář těmto mužům je otázka zřejmě odtažitá. Mnozí přišli z moravských rovin, aby zde na severu Čech pracovali v desetidenních cyklech a potom s úlevou na 4 dny spěchali pryč. Pár domů, z nich se původní obyvatelé vystěhovali, volky nevolky. Jen kovář Jirka v jiné obci horečně dokončuje novou stavbu a tady ještě plánuje poslední zabíjačku. Dva domy už zmizely. S tak silným provozem nikdo ve vsi dopředu nepočítal. Shluk zvláštně opuštěných stavení má ovšem dosud i jméno. Žichlice. Jméno je v paměti doloženě 900 let. Existují i hlavní města státu, která by byla řádně pyšná na prokazatelnou minulost. 900 let. Mají paměť aspoň domy? Byť je jich jen 7. Na Teplicku je tento výběžek českého středohoří sice nejsevernější, ale současně i paradoxně nejteplejší. Je v něm státní přírodní rezervace Rač. Na výměře 16 hektarů zde rostou převážně teplomilné rostliny. Ochránci přírody z okresního muzea v Ústí nad Labem provádějí průzkum, jemuž se říká inventarizační. Je zkrátka potřeba znovu ověřit, kterým rostlinným a živočišným druhům se v této chvíli nejlépe daří, aby se později mohl zhodnotit následný stav. Vzoru už zmizeli oráči a v těch místech se vynořila silueta docela jiná.
zde pracují ve dvou směnách. Den a noc se svými nákladňáky nerozlišují a mistr má vždy dostatečnou zásobu kávy i nafty. Bývalí majitelé domu měli zřejmě vztah ke dřevu. Úpravy byly nesporně i nákladné. Ačkoliv není i tohle slůvko nepřípadné, zmiňovat se právě tady o nějakém vztahu. Je to vlastně dolík, který se z dálky může jevit až uboze. Jakoby terénní nerovnost vznikla při utváření krajiny, byla k úhlednému zarovnání přímo předurčena. Dolík jménem Žichlice se tedy co nevidět naplní vrstvami sprašových lín. Tam za obzorem v jisté hloubce je totiž uhlí. A uhlí představuje hodnotu ryzí a nespornou. Čas před 2 lety Žichlice ve stavu téměř nedotčeném. Stav obcí určených k likvidaci je zkoumán i pracovníky památkové péče. Konec konců o trojici zdejších barokních reliéfů věděli odborníci už dávno. V čísle popisném 3 jeden reliéf. V čísle popisném 7 2 reliéfy. Rázděná kaple s polygonální zvonicí a cibulovou bání stojí na návsi jako jedna z mála zachovaných v celém kraji. Ale vedchost hrázdění neumožní její záchranu. Zůstane zde. Zůstane i brána čísla popisného 1. Zůstane i velkoryse řešení brokní statek s číslem popisným 4. Zůstat zde v terénní nerovnosti je ovšem ortel. V těsné blízkosti obce silným žárem samovzníceného uhlí ve vrstvě pod těmito jíly došlo kdysi dávno k značně výhodné proměně jílů. Dnes jich lze využít při stavebních činnostech, je to jakoby drť z cihel vypálených mimořádně poctivě. A trasy nákladňáků se dnem i nocí zachvívají spěchem. Tempo poněkud volnější vyžádali reliéfy a uvážlivost se vyplatila. Překvapení odborníků se dovedné opracování kvádru objevilo i na plochách dosud zazděných. Vidění svatého Bernarda ve štítové zdi a na druhé straně ještě cosi. Reliéfy byly nepochybně zhotoveny pro jiný účel a do vsi Žichlice se dostaly druhotně. Korunování Panny Marie v jiné štítové zdi a opět další výjev. V kraji se ovšem podobný způsob práce v kameni i ve dřevě vyskytuje i jinde. Autor reliéfů byl nazván teplickým mistrem a jeho díla byla objevena i v Drážďanech. Svatý Florián však zůstal v Žichlicích na třetí kamenné desce osamělý, ten oblíbený ochránce před plameny. Takže jeho odsun pod péčí památkářů snad nebyl přímo útěkem. Konec konců ani nehořelo.
Tak jak je to? Mají domy paměť? Na ruce? Na tváře? Na tóny? První zmínka o žichlicích je z roku 1088. Přesně 900 let tedy uplynulo od chvíle, kdy se o nich zmiňuje darovací listina krále Vratislava I. Spolu s dalšími vesnicemi byly tehdy i Žichlice věnovány chrámu svatého Petra a Pavla na pražském Vyšehradě. V polovině 12. století patřila obec k majetku ženského benediktínského kláštera v Teplicích. Majitelé se ovšem měnili. Jen vesnice Žichlice trvala. Byly války. Střídání králů. Metamorfózy ideí. Bylo lecos udánlivě na věčné časy. A odeznělo i to. V roce 1833 je už zapsáno těch 7 domů a v nich 30 obyvatel. Také jedna cihelna, jedna hnědouhelná šachta. A v ústním podání vzrůstá proslulost obce skrze mimořádně hodnotnou půdu v jejím okolí. Rodí skvělou pšenici, aby bylo jídlo. I chmel, aby se žízeň po poctivém potu mohla zahnat. Víno, aby bylo skutečně veselo. A veselo zřejmě bylo. V roce 1844 zde 3 šachty těží 14 000 centnířů uhlí ročně, jenže zaměstnávali 6 dělníků a z toho zase vzniká nejistota, jak to asi všechno bylo. Provoz dolů umlká v roce 1927. Archivní záznamy označují doly jako hlubinné. Jak hluboko? Hlubinné? Paměť na to nemůže být i sentimentální. Ano, paměť na tóny může být i sentimentální, podstatnějším dílem je však věcná. V čísle popisném 2 vznikla v roce 1942 pobočka zajateckého tábora. Desítka rudoarmějců pracovala u jednotlivých rolníků až do konce války. A konec války nastal, to bylo slávy.
mají paměť. Takzvaného teplického mistra jsou v prostoru kostela Panny Marie Bolestné v Bohosudově už odedávna. Dnes přibývají další. Reliéfy z žichlic. Poněkud pomlácené, ale stále ještě barokní reliéfy. A v bezpečí ambitu poutního kostela. Projekty předpokládají, že hranice skládky z prašových hlín se jaksi opře o hranici rezervace. Tento druh mravenců se jeví ochranářům přírody jako mimořádně ohrožený. Ano, při troše obratnosti už se daří stěhovat i mravence. Děje se tak ovšem v jejich nejvlastnějším zájmu. Poslední zabíjačka, jsou to zvláštní slova. Ale všechno jednou poslední být musí někde přirozeně a tady s urychlením. I v rodině kováře Františka Jirky, který tolik dovedností zastane sám. I sousta u tohoto stolu budou jednou poslední, i cesta za povinnostmi bude jednou poslední. V posledním žichlickém domě bude i jedno zavření dveří, úplně poslední, už brzy. I vrstvy úrodné země budou převezeny. Roda, rovnítko, život. Totální zničení se zřejmě příčí i přirozenému lidskému pocitu. Odevždy klíčila úroda právě v této hmotě, ale lze přitom nevzpomenout na legendu. Vždyť v minulosti tohoto kraje je i pradávná brázda všech brázd. Brázda až k úzkosti česká. Pradávná brázda oráče, jehož jméno bylo Přemysl. A na dohled odtud ve Stadicích na Přemyslově poli dosud stojí památník. Má země a mě. Přirovnání tohoto dvora v Žichlicích byla v roce 1950 nalezena hliněná nádobka s pražskými groši. Do půdy byla ukryta za života Václava IV., syna císaře Karla IV. A třetího manželky Anny Svidnické. Stalo se tak tedy v letech 1361 až 1419.
Doklad je dnes v majetku muzea v Teplicích. Zůstaly i neprozkoumané dvory? Zůstaly. I kdysi zazděné části reliéfů jsou už restaurovány, nakonec určitě budou výjevy výrazné a z obou stran k rozpoznání, a to v soustředěném tichu kostelního ambitu v Bohosudově. Dají-li potom k reliéfům tabulky, aby bylo zřejmé, odkud sem byly převezeny. Bylo by dobře dát tabulky. Vždyť reliéfy zůstanou jako jediná upomínka na obec, jejíž historie se od roku 1088 zakončuje přesně po 9 stoletích a zakončuje se v roce 1988 takto. V současné době si z vážných příčin zřejmě nelze počínat jinak. A zejména víme, že v terénních nerovnostech je to všelijak propletené i s pamětí domů, země, krajiny, i s pamětí lidskou. K čemu vůbec je paměť? Ani sáhnout na ní nelze, ani nezebe, natož aby hřála, jako to uhlí. Ale což se zkusit aspoň zamyslet, třeba znovu nad brázdami, co jsou až úzkosti české. Tak, zamyslet se. Zamyslet se nad pamětí, nad minulostí i nad časem budoucím. Neboť stoupání z některých dolíků bývají příliš, až příliš strmá. Čas, který žijeme, jaký je to vlastně čas, který žijeme?